Běžel zajíc kolem plotu, kterou už umíš. Takhle pes a jelen v louku, šel a nemyslí bez pero na klobouku. Tudy poleju já, tudy poleju já, tady tudy poleju já. Žába leze do bezu, já tam za ní polezu. Ne, kudy tak. Žába, tudy já, budeme tam oba dva. Jo. Tak je to. Žába leze do bezu, já tam za ní polezu, kudy žába, tudy já, budeme tam oba dva. Ahoj, ahoj, je. Jaký jak? Znáš taky? Kterou druhou znáš? Paci, paci, pacičky, táta koupil botičky a maminka pásek, za myší ocásek, oje. Holka modro oka, nesedávej u potoka, holka modro oka, nesedávej tam. Potoce je hastrmánek, zatahá tě za copánek, holka modro oka, nesedávej tam. To máš to popletený, to není ono. Prší, prší, jen celé je, kam koníčky pojedeme, pojedeme na luka. Až kukačka zakuká. Tudu. Kuku. Kuku. Já teď jdu do vody. Kuku. Tak.